Hotovo, můžete si vypláchnout, paní Vodáková. Ten zoubek necháme otevřený a příští týden se na nás přijdete podívat, jo? Všechno bude v pořádku. Děkuju, sestřičko. Nashledanou. Tohle je pro vás, pane doktore, nejlepší kafe Primátor. Co? Prej turecký. Vážně? Jak to víte? Říkala mi to pokladní ze samoobsluhy. Tak víte co, paní Vodáková, tak si jednou to nejlepší kafe turecký dopřejte vy. Děkuji vám. Nashledanou. Já vás nechtěla urazit, ne, pane doktore. Nashledanou. Ochutnejte primátora. Nashledanou. Ona si chudák myslí, že snad za to kafe vylečím zuby líp. Lenko, já kdybych chtěl, tak si s kafem otevřu velkou obchod, vážně. Nebo už jenete infarkt. Stejně jste si měl to kafe vzít, udělal byste jí radost. Ale vy dobře víte, že takovouhle radost jsem ještě nikdy nikomu neudělal. Je tam ještě někdo? Ne, jen my dva. A přes čas. Promiňte, příště se polepší. Tak, Helenko, prosím vás, dneska palce. Palce. No, prosím, když myslíte, že to k něčemu bude. Už vám je držím pokolikátý. Uvidíme, že dneska naposled. Nashledanou. Nashledanou. Zacouvejte k autoškole! Jsem tak nedotekuji. Co to děláte? Zacouvat se řeklo. Vyjeďte si. Tak. A pravej! Plnej! Plnej! Prosím vás, zastavte to a pojďte ven. Co snad nemyslíte vážně? Pojďte se. Bylo to strašně klouše. Poslyšte, já mám takovej dojem, že vy taky asi patříte k těm lidem, kteří prostě nemůžou pochopit, že když chci jet pozadu doprava, tak musím točit volant kam? Doprava. No taky doprava. No ale řekněte soudru komisaři, není to divný, když jedu dopředu, doprava, tak točím volant doprava. Doprava. Sam, a když jedu dozadu? Když jedu dozadu, tak doleva, točím volant doprava. Jedu doleva. Oproti minulým zkouškám udělal značné pokroky. Ne. Já trvám na tom, aby kandidát řidičského průkazu prostě uměl couvat. Dozadu. A doufám, že do příště se couvat naučíte. Jistě. Nashledanou. Nashledanou. Víte, já tomu nerozumím. Já taky ne. Jednou zapomenu, že existuje zpětný zrcátko, pak zase přejedu plnou bílou čáru. Manželka si bude myslet, že to kvůli té tam dělám schválně. Já to nechápu, pane. Já taky ne. Když jedeme sami dva, tak jedete naprosto perfektně. Motokouše, strašně, vážně, strašně. Tom to není, pane doktore, tom to není. Já bych si vzal další kontrolní jízdy, ne? Ale vy je nepotřebujete, ty kontrolní jízdy. No tak co, co mám dělat? Přijde ještě jednou. Přijde. Hodilo by se vám to... Moment. Pondělí v 10, hodilo by se vám to? Pondělí 10, ano. Jo? Tak já si vás píšu. A hlavně klid, pane doktore. Hlavně klid. Budu si říkat, jedu sám. No. Komisař je nula. V pořádku. Jedu sám. Tak pondělí v 10. Na shledanou, pane doktore. Jedu sám. Aha. Jo. No, ne, to bude takhle. Většině se zastavíme u Rumcajze, no, odtamtud to vememe na trosky a odtud už
rovnou na Krkonoše. No a já už se nemůžu dočkat. Ano. Ne, to se spolehněte, Pěnička řídí dokonale. Co? Pěnička řídí dokonale! No, já myslím, že buchty budou stačit. To se zastavíme někde na kafičko. Ano, prima. Tak fajn, v sobotu ráno se pro vás zastavíme a vyrazíme. Ahoj. Ahoj. Je, Pěnička, ahoj. Ahoj. Ty, No? Co? Komu jsi to slibovala, ten výlet? Tetám. Já už to mám promyšlený, to bude nádherný výlet. Nebude. Já jsem to vždycky věděla, že nemáš tety rád. Ale mám. Nemáš? Mám. No tak proč je nechceš jít na výlet? Teď nám na to auto půjčili 5000, tobě upletli 3 svetry. Já vím jenom, že ty svetry... Já nevím, co se ti na ty oranžové barvě nelíbí. Oranžová s fialovou. No prosím, vidíš, každý ten svetr má dokonce 2 barvy. Tak. Každý Vánoce ti upečou Vánočku. Víš dobře, že ji nejím. No to je tvoje věc, že si jenom na knedlíky. Boženko. No? Boženko zlatá, já na ten výlet nemůžu vzít ani tebe. Ty chceš jet na ryby? Já jsem ty zkoušky zase neudělal. To není možný. Teď jsi říkal, jak ti to báječně jde. To strašně klouzalo dneska. Já pak, víš, když jsem tam sám, tak to mi jde, ale jak sedí vedle mě někdo nebo za mnou, cítím, jak mi dejchá na mě, tak já se nemůžu soustředit, no. Co chceš dělat? Dvakrát si se vychloubáš, že to uděláš, a dvakrát nic. No já vím, je to se mnou hrozný. Napřed se mnou učila vyhlášku, pak zase ty značky a křižovatky a auto už nám půl roku rezaví před barákem, já bych se nekračil. Nebreč! Nebreč, radši mi řekni, co chceš dělat. V pondělí v 10 tam jdu znovu. Ale já to zase neudělám, já to vím. Ale co, kdybychom ten auták prodali? No Pěnička, ty jsi se zbláznil! Krucina, fagot! Jak dlouho jsme na ten vehikl šetřili, prosím tě, podívej se! Nohy jsem se naučila dělat sama, vlasy si dělám sama, ruce si dělám sama, oči si dělám sama. Jak se tím Romadur, tak si vzpomenu na všecko, možná jenom ne na to, že bych k večeři měla mít něco jiného než Romadur. A ty, škoda mluvit. Ale já vím, že jsi si se mnou toho moc neužila, ale já se prostě řídit nenaučím. No, jsem antitalent, tak jsem antitalent. No. Ty se podceňuješ a zbytečně. Prosím tě. Zbytečně. Podívej se, kolik laureátů Nobelovy ceny propadlo u zkoušek. Řidičských? A řidičských. Ne, řidičských, při studování. A podívej se, potom z toho samého, co nedovedli, dostali Nobelovu cenu. Tak to víš, to si četla, věď někde. A četla, nečetla, určitě bych nějakého takového našla. Dolej mi tu vodu, prosím tě. Teplou. Na sporáku. Kde? Na sporáku. To by byla v ledničce asi, ne? Ale prosím tě, to vím, že... Když za to nemůžu, tak za to nemůžu. Tak... Vidíš, kdyby byla v lednici, jak je studená, prosím tě. Božka, zavoláš tetám, že v sobotu se nikam nejede, já ty zkoušky dělat nejdu. Hotovo. Půjdeš. Nejdu. Půjdeš, ty zkoušky uděláš, i kdyby je měl za tebe udělat někdo jiný. To tetám nemůžeme udělat. Buď stichat. Teď ty chudíky mají ty vejlety přímo předplacený. Uklidni se. Řečí porád. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Jste doktor Pěnička, prosím. Ano, Pěnička. Ano. Jak to víte, že jsem zubař? Já... Podělí na tu zkoušku půjdeš, nebo jsme spolu skončili. Ale... Jde tam, zavolám, že se vejme v technickej důvodu ukrát. No nic, to... To... Ano, ano. To nic. Já bydlím tady naproti v paneláku, tak mi říkali, že tady bydlíte, že jste zubař. Já jsem Horák. No, těší mě, pane Horák, ale já soukromou praxi neprovozuju. No ne, já tam mám vložku a šileně mě to bolí, tak jsem myslel. No tak si zajděte na pohotovost, oče, máme pohotovost. No, když já mám za půl hodiny nástup na noční službu, tak bych to nestihl, pane doktore. Tak pojďte dál. Děkuji vám, nezlobte se. Ne, zůjte se nám, jo? Já vím, já. Abych nenašla, pane. Já mám čistotnou ženu, víte. Já se, pane, na to podívám, ano. Ale to pročistím trochu, ale že to přestane bolet, ne, to vám zaručit nemůžu. Pojďte.
dobrý den. Promiňte, prosím, Ježiš. Já jdu nevhod, víte. Co? To je... Ano, já jsem Horák, prosím. Pan Horák. No, tak pojďte dál. No už já jsme tady. Jsem tady. Co? Prosím, posaďte se, nic se neděje. Děkuju. Pane... Horák, nezlobte se, prosím. No, ne, já se nezlobím, podívejte se. To máte jedno, i kdybyste nepřišel. Udělejte si pohodlí, on by si pěnička nějakého takového pacienta podobného, jako jste, vy víte. Co děláš, pěnička, prosím tě? Naše, víte, on se bez práce neobejde. On si bere službu dobrovolně i o Silvestra a na Štědrý den. Dobrý člověk. Ano, prosím. Tam, no, když budete tak hodně. Ano, naschledanou. Naschledanou. Šílená bolest, které... Já už to nemůžu vidět, že důvod. Posaďte se tady. Ano. Tak, který to máme? Téhle. Aha. Šejně citlivej. Můžete zavřít, hotovo. No, děkuju. No tak snad to pomůže, ten zoubek necháme otevřený, víte? Děkuju, pane doktore, už vás nebudu obtěžovat. To právě budete muset, pane Horák. Ten zub musíme doléčit, zítra k nám přijdete na středisko. Jo, a tu štírku vlevo dole, co máte, tam máte kas. Ano, děkuji vám, pane doktore, jak se vám můžu revanžovat. Ale, prosím vás, dneska jsem pomohl já vám, zítra pomůžete vy mně nebo někomu jinému. Víte, když já mám takové povolání, že si lidi myslí, že jim nepomáhám, že spíš otravuju. Co pak děláte? No já taky dávám pokuty, když lidi nedodržují dopravní předpisy. Snad nejste SMBák, tedy příslušník? Jsem příslušník, jsem. Víte, že se mě už asi 10krát zdálo, že zastavím auto a řidiči dám odměnu za slušnou jízdu. Nakřižovat se na mě šoféři takhle mávají, to budou asi ty potlačený touhy, víte, ale já musím být tvrdý, A vy nejste a proč? No, tak ani se neptejte, tak příští pondělí mám dělat komisaře u řidičských zkoušek. Aha. Víte, já tu práci nemám moc rád, ale to víte, náčelník neřídí a co může? Poseknout a být tvrdý. Víte, jak mě je, když dneska každý druhý drží volant jak vegetarián husí stehno. No je. Jak já bych chtěl dělat, že to nevidím, víte, jak já bych chtěl. Půlku života bych za to dal. Já to musím vidět, protože dneska auták to je vražedný nástroj, no, jo, že? A víte, jak se na mě lidi koukají? Já říkám, přijďte za týden, když vy ten auták neumíte ani zaparkovat, že jo? Lidi mě nemají rádi. Ale nemají. Jo, pane doktor, kdy mám teda přijít? Tak počkejte, zítra v 5 hodí se to v 5. Jo, hodí, to je dobrý. Tak vám moc krát děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Jo, my jsme se viděli. Ano. Pane Hora, jsem Pěničko. Ano. Nepotřebujete, kdyby vás to v noci bolelo? Miloš má takový švýcarský prášky ze Švýcarska. Ne, já děkuju, ne, opravdu. Ne. Já mám noční službu, tak snad prášky ani nebudu potřebovat. To je hezký. Ano, vy tak sloužíte já, v noci. Ano, a vykloktat nemůžu. Ne, děkuju, to je v pořádku. Máme koupelnu. Pan doktor má zlatý ručičky, víte, tak pane doktore, moc krát vám děkuju, byl jste velice laskavý. Pane doktore, tak já bych, ano. Ano, Ježíš, promiňte, prosím, to by se nic nestalo, to je jenom vodička. Trošku nadzákal, nebojte se. Tak děkuju. Naschledanou, pane doktore. Pěnička, ty se to nikdy nevyčistila! No! Počkejte, to jsou moje. To jsou vaše, Ježíš, odpustila. Promiňte, to byla šupaně. Tak já nebudu obtěžovat, naschledanou. No, neobtěžoval jste, naschledanou. A ty prášečky, kdybyste... Pěnička! Pěnička, já jsem nevěřila na anděli strážní, ale oni jsou. I když tenhle ten nevletěl oknem, ale přišel po schodech. Co to povídáš, prosím tě? Nic, akorát to, že te tam zavolám, že se v sobotu na ten vejlet pojede, aby upekli buchty. Podívej se, co jsem ti koupila. Co brejlet, teď já mám, co? Jsem dej to. Proč já nepotřebuju brej? Proti sluníčku. Až pojedeme v sobotu do Jičína, bude určitě svítit sluníčko. Víš, jak to podá do očí? Ty si dáš brýle, posadíš se za volant a pojedeš jako pán. Prosím tě, jako pán. Já nemám řidičák, ty kupuješ brýle proti slunci. No co, ty to auto jsme si taky koupili do zásoby. Pěnička, ty jsi ale mazanej. Jo, jako bych to viděla v televizi. A co v televizi? V kině. A co v kyně? No tak v kyně, ale širokouhlý, barevný a stereo. Pěničko, vás zpamatuj se, prosím tě.
barák se sedne k tobě v pondělí na křeslo a řekne, teda ty řekneš to svoje, lidi si mají pomáhat, dneska já vám, zítra vy mě. No, tady je někdo blázen, ale já to nejsem, víš? Heleď, já do tebe vidím, pěnička, vezmeš tu svoji vrtačku a horák řekne, a jak já bych vám mohl pomoci? A ty řekneš jednoduše, já dělám v pondělí řidičák, vy děláte úplně náhodou. Komisaře už řidičských zkoušek, no to a se, už se dovtípí, už je ruka v rukávě. Pěnička, ty jsi vmazanej, teda ty jsi si to vymyslel. Co já, snad ty ne? Prosím, jak tě vůbec může napadnout, že bych za vyvrtání zubu si nechal dát řidičák? Já, který jsem od nikoho nevzal ani zrničko kafe. Proto taky žijeme v tomhletom prťavém zapadákově a ne v Praze. Proto taky jsme se teprve teď zmohli na auták a nakonec v něm ani nebudeme moc jezdit. Podívej se, tví spolužáci Zeman, Trázovi diplomatům, Lesnej, ten už má pátý auto, Polák, dvě barevné televize, to nemluvím o chatách, to nemluvím o chatách. A my, byt v paneláku, jednou v životě v Bulharsku a pěnička, nerovný manželství, věkově, pěnička, podívej to si rozmyslí. Podívej se, ty mi vyčítáš to, co se ti na mě vždycky líbilo, jak něco povím. V životě se řídit nenaučím, hotovo, šmitec. A žádnou protekci nechci. Pěnička, mně je to jedno, zařiď si to, jak chceš. Ale to ti povídám, dokud nebude řidičák, nebudou knedlíky. Kruci! Počka, tak tohle to bys nemohla. Mohla. Ode dneška rejže, makarony a brambory. I k vepřovým. Co bolelo? Chce to vydržet. Helenko, ano? Je tam ještě někdo v čekárně? Jo, nějaký chlapík v uniformě. Prosím vás, buďte tak laskavá, skočte mi koupit něco, kafe, jo? Primátora vemte. Kolik stojí, nevíte? Nevím. Jedno. Vy mě k tomu nebudete potřebovat? Ne, vlastně ne. Děkuji vám, můžete jít. Prosím. Jo, děkuju, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak co, jak se máme? Ale no, tak to víte, jak bych se... Co pak jste se vyspal? No moc ne, měl jsem noční, jo. Tak to víte, tak jsem moc nemohl spát. Postaňte se. Děkuju. A co pak nám dělá Zoubek, pane Horák? Ani o něm nevím, pane doktore, moc jste mě včera pomohl, moc. No tak to jsem rád. Tak, otevřete laskavě. No. Podíváme s dovolením, tak. Totiž, pane Horák, já bych, zavřete si, já bych od vás taky něco potřeboval. No co? Já bych otevřet, vlastně ne zavřít, já bych potřeboval taky pomoct. No tak pomůžeme, pane doktore, o co jde? Totiž, vlastně já bych ani tak nepotřeboval pomoct, víte, ale... Manželka. Ano, tak pomůžeme vaší paní, o co jde, pane doktore? No, o co jde, ona... Manželka by potřebovala... Co? Ona by potřebovala... Zavřít? To ne, ale... Víte co, pane Horák, já se napřed podívám na ty zuby a pak si to řekneme, jo? Dobře, ano. Tak, otevřete. Ano. Tak, s dovolením. Jo, no tak tady to pročistíme, to je v pořádku a tady vám to musím vyvrtat, tu škrtičku, uvítáme, no. No tak co potřebujete, pane doktore? Vlastně nic. Víte co, necháme to na jindy. Mm-hmm. Otevřete? Tak. Ne, to nic, hned to přeci to tak, tak to nebolí, pane. No, vypláchněte si.
Dobrý den. Dobrý den. Já jsem totiž Horáková, já hledám paní Horákovou, která já jsem Pěničková, jsem od naproti, já hledám pana Horáka. Těší mě, ale manžel není doma, mohu mu něco vyřídit. On není doma. Není. A tak to ne. A nebo jo, že bychom si promluvili jako žena s ženou. Jde o mého manžela, víte. Já jsem si dovolila tady takovou maličkost. Ale. Paní Pěničková, co si děláte takovou škodu? Tu lahev si nechte. Ne, to v žádném případě. Ne. Ta je vaše. Nedáš, že bychom se napili spolu? Jo. Tak pojďte. No, tak pojďte já. Tam. Můj manžel je zubař. Ano. A mohu vám říci, že velmi dobrý a velmi pečlivý. No což o to. To bychom potřebovali oba. Znáte to? Člověk se dneska objedná, potom čeká 3 neděle, tak na zdraví. Na zdraví. Žádné čekání nebude. To vám zařídím. Jenomže... No, můj manžel je teď v takové... Jak bych to řekla? Takové, no, složité situaci. To znám, víte. Samá schůze, málo času, hodně práce, když má něco udělat pro sebe, na to už vůbec nemá čas. Přesně tak. Tak proto jsem taky přišla. Ano. Ano, já víte, když mu to zařídím, tak on už nebude moc couvnout. No dobře. A kdy pak by chtěl váš manžel přijít na zkoušku? V pondělí v 10 dopoledne. V pondělí v 10 dopoledne. No ano, ano, výborně. To je od vás ohromně laskavé. Prosím vás, vy jste přece nepřišla prosit. Vy jste přišla nabídnout solidní protislužbu. Já vám říkám, dneska mít známého zubaře, to je lepší, než vyhrát ve sportce. Prosím, no, tak ještě na zdraví. Ještě bych měla takovou malinkou prosbičku. Já bych byla hrozně ráda, kdyby můj manžel nevěděl, že jsem za něj orodovala, tak... Na diskrétnost mého muže se můžete absolutně spolehnout. Ale já mám prosbu, paní Pěničková, jestli bych mohla za vaším manželem časem tedy přijít taky. Zařídím, paní Horákovou, zařídím. Tak vám děkuji. Spolehněte se. To víte, my ženy si musíme pomáhat. No to víte, že ano, no. Tak tedy. A v pondělí v 10 hodin tedy jste si to napsala. Že? Ano. Ano. Naschledanou. Ano, naschledanou. Paní Horáková, já jsem zapomněla skleničku. Tak naschledanou. Je jaká je, jarará. Jojo, Pěnička, jsi jaký jsi. Co bylo, bylo. Dneska budou knedlíky. No jo, ale já jsem tomu Horákovi nic neřekl. To jsem předpokládala. No nemůžu za to, že nejsem jako Zeman nebo Lesný. To tě jenom ctí. Božka, ty jsi pila. Jo. Ty jsi pila. Pila. Při vzpomínání se vždycky pije. Můj strýc Pepa vzpomínal 20 let každý den v jiný hospodě. Já jsem ale vzpomínala tady doma, víš. A na co, prosím tě? No, na ta léta, co jsme spolu. Jak to bylo. Moment. A vlastně pořád ještě je krásný, víš. Já jsem strašně ráda, že mám vedle sebe. Ještě? Ještě. Ještě, viď? Takovýho poctivýho člověka, jako seš ty, víš? I kdyby se kolem mě motalo 20 Zemanů a 30 Lesných, já bych tě nevyměnila. A tohleto malebný, krásný městečko má zase krásný, malebný okolí. Boženko, tak ty se vážně na mě nezlobíš, že jsem tomu Horákovi nic neřekl. Ne. Víš, já už jsem to měl na jazyku, ale no nic, nedokázal jsem to. Jenom mě musíš slíbit, že v pondělí v 10 hodin dopoledne na tu zkoušku půjdeš, Pěnička, jo? Ano, to víš, že jo. Ale stejně se bojím. No, ale víš, že je to dobře, Zdeňko? Jo. Že si tomu Horákovi nic neřekl. Takhle tě bude alespoň řád vědomí
že si ten řidičák udělal vlastní hlavou. Myslíš? Myslím. Vlastní hlavou? Vlastní hlavou. Tak pane Hládku, zkoušku jste neudělal. Při rozjíždění jste se nepodíval do zpětného zrcátka a nezůstal jste stát na stopce, tak je mi líto, za týden a pozor při předjíždění. Pane Hládku. Tak si nastupte, pane doktore. Dobrý den, pane Horák. Dobrý den, pane doktore. Pak už se znáte. No všem, no. Pan doktor mi léčí zuby, minulý týden mi ohromně pomohl. No. To jsem zvědav, pane doktore, jestli budete umět tak dobře řídit, jako léčíte zuby, tak si nastupte. Tak hlavně klid. No. Buďte klidný. To já jsem klidný, to já jsem. Pozor na tu spojku. A nenapomíná. Když pan doktor vrtá zuby, taky za ním nikdo nestojí a neříká mu, co má dělat. Jde naprosto. To já jsem klidnej. A taky proč ne, že ho řídit auto, to je docela obyčejná rutina. Koordinace, podmíněných reflexů. To zubařina, to je horší, víte, to je co říká. A víte, že ani ne, zubařina, to je taky z velké části rutina. Jedu správně, tak jo, ne? Jeďte vlevo, pane. Jen tu a tam nějaký složitější případ, no. Ale to není u vás, pane Horáku. Co jste to říkal o mých zubech? No, že jste jednoduchý případ. Potřebujete jeden můsteček, no tak ty zuby opilujeme, vytáhneme nervy, zaplníme a nasadíme ten můstek. Nic jednoduššího. No tak vemte to zpátky k autoškole. Takhle jo? Jo. Jste dobře, podmínky zkoušky jste splnili. Tak já jdu pro dalšího, jo? No dobrá. Tak jsem to vážně udělal. Na čemu se divíte? Jste jel opravdu dobře a opatrně, to je to nejdůležitější. Pane Horák, prosím vás, řekněte mi ale upřímně, nedáváte vy mi ten řidičák jenom proto, že jsem vám minulý týden pomohl? Co si o mě myslíte, pane doktore? Ne. Vy jste taky pustil pacienta s nedoléčeným zubem? Ne. Ale co pak, Bohoušku, co pak? A zdarte, Víku, ani se nechtějí. Tak co pak? Už vám šlo to couvání? To je v pořádku, buďte zdrav, pane doktore. Tak co, zub? Zuby, člověče, ale něco strašného, něco strašného. Ale kamarádi. Boženko! Mám ho! Ten je krásný, no. Celý růžovej, podívej. Ty věříš, já ani nevím, jak jsem tu zkoušku udělal. Pořád jsme si s Horákem povídali o zubech a na trému jsem úplně zapomněl. To je, viď? A sluší ti to? No. Hele, někdo zvoní, kdo pak to asi bude? To byl listonoš, já si ukáž, počkej. No já se ho pochovám. Potom, já si ho musím přečíst. Já. Jak to dopadlo? Bezvadně. Co? Bezvadně. Dopadlo. Má ho. Co? Má ho. Aha. Tak, kabátky dolů. Ano. Bylo to těžké. No to víte, že to bylo těžké. To jaký? Že to bylo těžké. Měli trémy, Boženko. No, já taky. Tak, ještě dál. Tam je oslavené. Ano, je tam, jo? Je tam. Miloš. Ani nevíš, jakou radu si nám udělal. Srdečně ti gratuluji. To je překvapení, teti. Jsme moc rádi. Taky. Tady jsou buchty na sobě. Co? Buchty. Já udělám kafičko. Do mě. Já si dám kafe. Tak, kafe. Pojďte dál. Pojďte dál, já vás. No. A šupky dali, spalovali. Taky, co? Já vám to povím. Pojďte, popovídáme si. Co to je? Kafičko bude hned. Tuhle s
sobotu pojedeme do Jičína, příští na Karlštejn. A potom na Hlubokou, viď? No, to taky. A pak na Hlubokou. To nejde, zámky jsou zavřený, teď je zima. Co? Že je zima, ale na jaře pojedeme na Trosky a na Rábí a na Kost. Co říká? Na Kost. No jo, to by jsme zmrzli. No, Milošku. No. Však my si ty výlety zasloužíme. Ano, to jistě, v tom autě jsou přeci taky vaše peníze, to já co? Vím. Že jsou v tom autě prej naše peníze. Tak jsme to nemysleli. Ne. A jak teda? No, že jsme jako božence poradili. V čem jste jí poradili? Aby šla za tou Horákovou. Když ty si takový ňoumá, nejsi schopen udělat ten řidičák. Cože? No, šla za Horákovou. Děje. Poslyš, ty jsi byla za mě orodovat? Co jste mu řekli? No všecko. No všecko. Tak já vám něco povím. V životě, ale v životě jsem za zuby nevzal ani zrničko kafe a teď mám jít za ně řidičák. Pěnička, uklidni se. Řekni mu, ať se uklidní. Ty mi pověz, co ještě děláš za mými zády, ty? No co tě to napadlo? A já pitomec jsem se ještě ptal, jestli mi ten řidičák nedává z protekce. Tak, a nikam se nejede. Co blázníš, kráč? Nikam se nejede, protože ten řidičák mi nepatří. A víš, co já udělám? Ne. Vrátím ho Horákovi. To nesmíš. Ano, a jemu ho hodím na hlavu. Pěnička, to nesmíš! Nešaj! Pěnička, počkej, moment! Kost, ruce! Vy jste tomu dali! Však ty ho uklidníš! Co říkala? Že jsme to všecko udělali moc dobře. Ho. Přece víme i bez ní. Musím. Nemusíš. Musím. Nebudu knedlíky. Daj mi fuk. Jiní chodí do hospody na pivo, já budu chodit na knedlíky. To nesmíš, lidi by mě pomluvili. Vypiju 3,5 litry knedlíku, abys věděl. Pěnička. Budeme jezdit na výlet. Bude to nádherný. Nebude. Pěnička. Nic nebude. Musím. Dobrý den. Já bych chtěl mluvit s panem Horákem. No prosím, ale... Jo, tak, ano, račte dál. Děkuji. Paní Pěničková, pojďte dál. My jsme vás čekali ráno v 10, ale to nevadí. Míro, pan doktor Pěnička, jdeme Šmíru. Pojďte dál, vítáme, pane doktore, tě všichni. Děkuji. Dobrý den. Já bych potřeboval mluvit s panem Horákem. No tak, to jenom mluvte. Maruško, prosím tě, ty to piš. Dovolíte? Ano. 82. Co vy to děláte, pane? Já potřebuji mluvit s panem Horákem. No, to jsem já. To víte, bez míry to už jít nejde. 110. A já nechci nic šít. Kde je pan Horák? Já s ním musím mluvit, pane. 115. No to jsem já vím, až paní to domluvila. Já vám šaty, vy mě zuby. To bude asi omyl. Ale jaký pak omyl? Vždyť jsme to domluvili, ne? No, to jo, ale já jsem myslela, že jste manželka toho Horáka od SNB. 115. Tak vy jste se do něčeho namočila, teď nevíte, jak z toho. Ne. Horák od SNB bydlí o 2 patra výš. Maruško, já se přestěhuju. Doteďka nám vyměňovali dopisy a teď se nás budou plést ještě kunčovti. Pane, já jsem Krejčí. Vy nejste Horák. Ale taky, ale Krejčí. Promiňte, pane Krejčí. Horák, já se omlouvám. My nepotřebujeme žádné šaty, my kupujeme v konfekci, viď? No, trapné, promiňte, prosím. Tu láhev, no, tak. Pápse. Pamatuj se, prosím tě, co jsi to vyváděla? Já ti nevím, ale za to vím, že...
Jsi si ten řidičák zasloužil vlastní hlavou? Myslíš? Myslím. Vlastní hlavou? Vlastní hlavou. A když myslíš vlastní hlavou, tak řekneme tetám, že v sobotu do toho Jičína jedeme. Pěnička, já už nás všechny v tom autě vidím.